Ahoj, krásný dobrý den, ráno nebo večer, mé jméno je Lubomír Rod a tímto vás chci přivítat u dnešního videa. V tomto pravidelně nepravidelném segmentu středočeského fanblogu zabývajícího se údržbou a opravami se dnes podíváme na seřizování ventilových vůlí a abychom všechno nastavili správně, povíme si i něco o vlastnostech a funkčnosti dieselového motoru. Náš traktor Zetor 5611 je osazený motorem 5501, přičemž motor je dieselový vznětový, čtyřdobý s přímým stříkem. Pokud o motorech víte více než já, přesuňte se prosím k další kapitole. Abychom motor správně seřídili, je nutné si vysvětlit, jak takový motor pracuje. Pracovní fáze čtyřdobého vznětového motoru jsou sání, komprese neboli stlačení, expanze neboli vznět a výfuk. Při sání se píst pohybuje směrem do dolní úvrati a přitom je přes sací ventil nasáván vzduch. Při kompresi se píst pohybuje směrem k horní úvrati, oba ventily jsou uzavřené, nasátá směs zmenšuje svůj objem a zvyšuje se tlak a teplota. 21 stupňů před horní úvratí je do válce vstříknuto palivo. Během expanze jsou stále uzavřeny oba ventily a samoznícená směs paliva schoří. Ve válci se prudce zvyšuje teplota a vznikající plyny expandují a během pohybu pístu směrem do dolní úvrati konají práci. Poslední fází je výfuk, kdy se píst pohybuje směrem do horní úvrati a výfukový ventil je otevřený. Teď jsme si popsali chod motoru, ale nás toho především pro správné nastavení ventilových vůlí zajímají dva momenty, během kterých je válec v horní úvrati, a to mezi kompresí a expanzí a mezi výfukem a sáním. Seřízením ventilových vůlí tedy určujeme, kdy se má který ventil jak otevírat, což má přímý vliv na chod motoru. Při příliš malé vůli ventilů dochází ke změnám v časování ventilů, těsnění ventilů je nedostatečné, klesá výkon motoru a jeho chod je nepravidelný. Podle dílenské příručky nastavujeme ventilové vůle u motoru za studena a na pístu v horní úvrati. Jinak řečeno na pístu, který je ve fázi mezi výfukem a sáním, čemu se říká střih, to je v momentu, kdy se nám zavřel výfukový ventil a než se otevře sací ventil, a nastavujeme na hodnoty pro sací ventil 0,20 mm a pro výfukový ventil 0,30 mm. Druhá varianta, která úplně neví, kde vznikla, zřejmě ze zkušeností s Felicia a třeba MBčka, ale používá se nejčastěji, je, že když máme ve střihu první válec, nastavujeme čtvrtý a obráceně. Stejně tak, když máme ve střihu druhý válec, tak nastavujeme třetí a obráceně. Tady se ale uvádí hodnotově ventilové vůle na 0,25 mm na sací ventilu a na 0,30 mm na výfukovém. Po demontáži víček hlav se ke střihu dopracujeme otáčením motorem směrem doprava, a to buď přes věnec setrvačníku pod traktorem, nebo přes matici klikové hřídele s ořechem číslo 46 a několika nástavci. Každopádně přes věnec setrvačníku to nemůžete dělat sám. Já teď aplikoval variantu druhou, protože po první z dílenské příručky jsem nebyl s chodem motoru spokojen. Ve videu jsou zakroužkovány stříhající ventily, tedy moment, kdy se střídá výfuk se sáním. Po nastavení momentu střihu otáčení motoru ve směru hodinových ručiček seřizujeme protější válec v poloze mezi kompresí a expanzí. Nastavení střihu tahem ruky zavádla jen zkontroluj stav vůlí.
stavění provádíme povolením zajišťovací matice a utahováním nebo povolováním plochým šroubovákem zářezu šroubu. Používáme spárovou měrku mezi vahadlem a ventilem nad pružinkou. Po otáčení šroubovákem nalezneme takový tlak, aby měrka klouzala a nedrhla, ale aby nebyla na volno. Po seřízení také potřebujeme vědět, které vahadlo na kozlíku je to správné. Kratší vahadlo je pro ventil sání a je umístěný zhruba na místě, kudy do hlavy válce vede svod vzduchu ze vzduchového filtru. Naopak delší vahadlo umístěné nad výfukovým potrubím patří výfuku samotnému. Po nastavení správné vůle, opatrně, abychom si nehnuli s vůlí, zajišťovací matici pevně dotáhneme. Po nastavení všech ventilů opět uzavřeme víčka hlav, ale dejte si pozor, ať vám sedí těsnění a kloboukovou matici nezajišťujeme moc silně, aby vám víčko neprasklo. Pokud jste video dokoukali až sem, děkuji vám za pozornost a poprosím vás o zanechání lajku, samozřejmě pokud se vám video líbilo. A pokud nechcete, aby vám uteklo další video, klikněte si na tlačítko odběr. Díky počtu odběratelů budu vědět, že vás má tvorba baví a mám v ní pokračovat. Děkuji a buďte zdraví.